15. Popiště. Kdy to děláme? 10 při 10? Co děláme, ten speed? 10, 5, 10, že? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, jedem. Pokračujeme po pistě, budeme se stáčet mírně doleva, kapem 185. Dej tam trojku. Za 200 metrů pokračujeme rovně u skály. Pokračujeme rovně a bude se pista stáčet mírně doprava. Za 200 metrů horizon downhill, boční náklon pro náklaďáky. Pokračujeme kapem. Horizon downhill, boční náklon. A uphill. Pozor, danger 1, horizont v písku. Danger 1. A pozor, danger 2, ostrý rolety nahoru dolů. Pokračujeme kapem rovně. Danger 2, ostrý. Za 200 metrů táhlá pravá za skálu. 100 metrů táhlá pravá za skálu. 110 stupňů, bude to do vracáku. Danger 1. Rolety nahoru dolů, hodně hrbu. Za 100 metrů danger 2. Aldo, danger 2, ostrá díra. Pořád platí danger 1 nahoru dolů. Na pistě rolety. Pojď, holka. Tlačí dobře, Jirko? Jo, fouká dobře. 100 metrů pravá uphill. 90 stupňů. Pravá uphill. Tady doprava toč. Až nahou ještě. 90 stupňů. Písčitá pista, držíme se na ní 500 metrů na oči. Metrů, danger 2, díra, blbě vidět. 100 metrů, danger 2, díra, blbě vidět. Danger 2, díra. Kde byla, kurva? A za 200 metrů bereme bod a jedeme doprava. Jedeme doprava, máme bod,